Čau lidi, vítám vás u nového videa a dnešní video bude Jelly Beans s Filipem. Čau. A tak chceš točit první? Tak já budu točit první. Tam je. Asi blitky. Jo, takže blitky nebo hruška. Jo? Počkej, já ještě pro něco budu. Jo. Radši koš. Bude se hodit. Jo, my tady takhle máme koš. Dobrý to naše. Tak a jdeme ochutnat. Tak 3. Tvrdý jak štrák. Já vím. 3, 2, 1, teď. Mám broska, fiač. Kámo, já ji mám taky. Fuj, nemám. To nebyla broska. Nejdřív to tak chutnalo, ale teď točím já. Jo, tutti frutti. Nebo to smradlavý ponožky. Tak jo, tak jdem. Jo, já mám tutti frutti. Co máš ty? Špatná? Asi budu blejtka. Kámo, nechtěl bych. Jo, napij se. Fuj. Tak teď, ne já. Jo, sorry. Točí Filip. Tutti frutti, ale to už nemáme. To tak znova. Tak znova. Zase jsou tam ty dvě, co už nemáme. Jo, modrá. Zubní pasta a nebo borůvka. Pojď. Teď. Jo, mám pastu, ale to je dobrá. Nebo nějak žvejkačka. Tu na glycerin, kámo. Hej. Kámo, fakt, že jo? Tak jdem. Okay. Jo, teď točím já. Zase modrá, kámo, mě už to nebaví. Tak dáme tu hnědou. Jo, to bude buď to psí jídlo, anebo čokoládový puding. Tak jdem, 3, 2, 1, teď. Fuj. Psí jídlo. Co máš ty? No to po ty pastě necítím. No, já jsem měl psí jídlo, tak toč, kámo. Baby vibes. No, dáme tuhle. Ne, Jo. Tak limetka a nebo tráva. Máš ji v ruce. Tak teď. Čokoládový podík je taky hnusný. Já mám trávu. Já nevím, co proti té trávě všichni mají, mě chutná. Já mám taky. Tak ty točí kdo? Ty? To už zase nemáme. Se s tím točí tak blbě. Co tam je? Jo, modrá. Zase nemáme. Kámo, co tam je? Kámo, furt něco. Tak to vyberem náhodně, ne? Jo, kámo, teď je tam tohle. Tak ti dohajznu. Tohle je holub z nosu, anebo hruška. A zkus to na Ty vole. to zelený. Tak 3, 2, 1, teď. Fuj. No má jaký, A to bylo hnusný. Fuj. mám taky hled. Tak. Teď dáme smradlavý sýra. To je vajíčko. Tak prošlý vajíčko. A nebo, co bylo to dobrý? Popcorn. Tak pojď. Teď. Už to hnusný, jo? Fuj. Je to zapít, kámo. Jo, to je hrozný.
Pojď, kámo, máme tady poslední. Jo, a poslední to je kokos. Je to kokos, anebo dětská plína. Tam jdem. Ty vole, jsem Já už taky. dětský plyny. Já mám taky, ale mě chutnají. Ty vole, jak to tam můžu dávat, ty? Já nevím. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, dejte like, tak zatím čau. Čau.